Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem je, jak je napsáno v programu, vojenský analytik a komentátor Martin Koller. Pane Kollere, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Dobrý večer. Dobrý večer vám přeju. A hned začneme z ostra. Zažili jsme teďka 30. výročí toho listopadového šaškárny, řekl bych. No, já jsem se tomu musel kolikrát smát. Co říkáte tomu, co se tam dělo na té Letné, na tom Václaváku? Jak to vůbec hodnotíte vy, těch 30 let toho takzvaného sametu? No, to jsou dvě různé věci. Podle mého názoru jedna věc je hodnotit 30 let, druhá věc je hodnotit to, co se předvádělo jako v rámci těch oslav. To jsou dvě různé věci. Tak začneme těmi 30 lety. Tak před 30 lety já to vnímám v podstatě jako výsledek určitého vývoje, na který jsou různé názory. Někdo tvrdí, že to byla sametová revoluce, někdo tvrdí, že to vyhráli studenti, někdo tvrdí, že to bylo připravené a domluvené a tak dále. Já jsem toho názoru, že těch faktorů tam působilo hodně. Za prvé tady byla určitá dávka nespokojenosti s režimem, to je fakt, kdo si to pamatuje, tak ví, že tady byla řada problémů ekonomických, sociálních, politických a tak dále. Režim v některých případech nezvládal situaci, ekonomický vývoj byl špatný, neustále nám klesal export, klesal nám podíl na světové průmyslové produkci, to si musíme přiznat v podstatě v období zhruba 70 až 90 jsme spadli na polovinu. To je objektivní realita, ať se to komu líbí nebo ne. Tomu odpovídaly i názory občanů, protože názor občanů byl takový, že se tady sice mluví o demokracii, socialismu, vládě dělnické třídy a ona vlastně dělnická třída nevládla, ona vládla komunistická nomenklatura. A ta už byla tak zabetonována ve svých postech, že se zastavila sociální mobilita. To je to, co vidíme dneska v Evropské unii a po 30 letech vývoje i u nás. My jsme se v podstatě kruhem dostali zpátky z hlediska sociálního vývoje. Opět tady máme jakousi vládnoucí kastu, která se nemíní hnout, i když jí mají lidé většinou plné zuby a nepustí si mezi sebe nové lidi, protože už není místo, protože tam mají nacpané celé houfy přátel, rodinných příslušníků a tak dále, což je samozřejmě špatně a celý systém se začíná hroutit z toho důvodu, že lidé se nedostávají na pozice, protože jsou schopní, šikovní, pracovití, ale protože patří do nějaké party, protože jsou něčí příbuzní, protože vyznávají hlasitě nějakou ideologii, když ji třeba vůbec nevyznávají. Takže v podstatě je tady obdobná situace. Systém je špatný a systém byl špatný. A výsledný efekt je takový, jaký je, že se to začíná všechno ekonomicky hroutit, jako dneska už nikdo nepopírá, že máme na krku novou krizi. Pokud bude trvat 10 let nebo 8 let, jako ta poslední, protože nedělejme si iluze, že byla krátká, v podstatě následky krize se podařilo tak nějak dorovnat někdy před 2 lety. A to se musíme připomenout, že ta krize byla někdy v roce 2012, takže ona byla nějakých 7-8 roků i z dopady a říká se, že ta, co nastupuje, bude ještě horší. Je to naprosto logické. Proč spadl vlastně předlistopadový režim z ekonomického hlediska? Proto, že ideologicky nelze řídit hospodářství. To je prostě fakt. Buď tedy máme hospodářství založené na iniciativě lidí, anebo máme hospodářství založené na byrokracii. A faktem je, že hospodářství před rokem 89 se opíralo o dva faktory, o byrokracii a naprostou podřízenost Sovětskému svazu. No a Sovětský svaz byl ještě byrokratičtější než naše republika a vládli tam ještě zkostnatělejší lidé než v naší republice, to znamená, Sovětský svaz byl sice příjemné odbytiště, byl to příjemný zdroj surovin, ale na druhé straně to byla brzda myšlení, brzda rozvoje. To si nedělejme žádné iluze, ten systém měl svoje chyby, kdyby byl výborný, jak se říká, jak jsme se měli, no tak jsme úplně vedle, proč teda všichni lidé tak slavili, že je změna. Těch, co neslavilo, bylo velmi málo.
Takže přiznejme si, že chyby byly, systém byl problematický, ale nebyl zdaleka tak totalitní, jak se tvrdilo, nebyl zas tak prohnilý, jak se tvrdilo. Když se podíváme na současnou situaci, tak možná současný systém je ještě prohnilejší a co se týče totality, tak rychle dohání, co tady bylo. Rozdíl je samozřejmě v tom, že tehdy nám patřilo všechno, tady nebyly žádné sovětské továrny, nebyly tady žádní šéfové, kteří by nás komandovali ze Sovětského svazu, maximálně naši politici jim podlézali a řídili se jejich doktrínou a byli ve vleku ekonomie, ale rozhodně tady nebyl systém přímého ovládání našeho průmyslu, našeho zemědělství, rozprodávání naší přírody nějakým sovětským soudruhům a tak dále. Takže z tohoto hlediska bylo zase řada věcí pozitivních. Další pozitivní faktor byl, že se nesmírně investovalo do bydlení. Postavily se desítky a stovky tisíc bytů od vlastně 60. let. Byla zde propopulační politika, nevratné půjčky pro mladé rodiny a jak jsem uvedl, levné bydlení, které by se patrně stavilo dodnes, takže bychom se nedostávali do situace, že mladí lidé bydlí u rodičů, protože vlastně nemají na to, aby mohli bydlet sami, no, což je pravda. Podle mého názoru naprostá katastrofa, protože svoboda se nemůže zakládat na chudobě, ale už vůbec se svoboda nemůže zakládat na tom, že jsme kdysi byli spojenci Sovětského svazu a dnes jsme kolonie Německa, což je naprosto šílené, takže pokud někdo mluví o svobodě, tak neví, o čem mluví, jak si občan kolonie není svobodný. Ano, je to tak. V podstatě tehdy, ale když se tak vemu, já jsem vyčetl statistiku už před časem, v roku 90, tak na rozdíl od teď, od současné doby, kdy máme, pane Kollere, téměř 2 biliony státního dluhu, tak v té době jsme měli to saldo toho zahraničního, vůbec saldo toho finančního stavu, jsme měli pozitivní, my jsme nebyli zadlužení. Neměli, my jsme byli zadlužení. Tam byly dluhy v 89. to už byly stovky milionů dolarů, co jsme měli dluhy. Já bych jenom připomněl třeba, že Ivan Gabal, známý to bojovník proti komunismu, jsem už v roce 88, to znamená za vlády komunismu, přivedl zahraniční banku. Jo, takže to jenom o tom se akorát dneska moc nemluví. Ale faktem je, že republika dluhy měla, ale samozřejmě nebyly zdaleka tak tragické a příšerné, jako v současnosti. Ty dluhy byly bezproblémově likvidovatelné. Ano. Já vím, že jsme měli také pohledávky například u tehdejšího Sovětského svazu a to naše slavné polistopadové vlády nedokázaly vydobít, tak to prodali nějaké americké firmě vymáhací za, ani ne za polovinu. No a tato samozřejmě od těch Rusů dostala a vydobila. Takže tak se taky hospodařilo začátkem 90. let. No, těch pohledávek bylo víc. Řada pohledávek se likvidovala ještě po roce 2000 po celém světě, různě v Africe a to jsou nevyhledatelné. V Blízkém středním východě, tak ty dluhy tam byly značné. Ono to trochu připomíná první republiku, kdy nám Jugoslávie zůstala do roku 39 dlužná za většinu vojenského materiálu, který se tam vyvezl. Takže v podstatě bylo zhodnocení. A teďka, co byste řekl k tomu, k těm událostem, no, na Letné a na Václaváku, pak se to trošičku rozebere. Já bych teďka rád slyšel vaši analýzu toho, jak jste to vy viděl. To není na analýzu, to je prosté konstatování. To byla předem objednaná, někým zaplacená komedie, vedená v první řadě jako útok proti legálně zvolenému prezidentovi. Z tohoto hlediska se nejedná o žádné chvilky pro demokracii ani o demokracii. Z tohoto hlediska se jedná o porušení zákona. Navíc já jsem tam zaregistroval už během, ještě předtím, když to tam zbubnovávali, tak tam byly v podstatě vyhrůžky, že Milion chvílek a jejich příznivci, že se budou snažit o zaprvé teda likvidaci a změnu výsledků demokratických a svobodných voleb, aspoň to takhle tady zatím je, a za prvé a za druhé, tudíž, že se tam dostanou lidi, kteří neprošli volbama a změnu toho systému, změnu směřování státu a
Já se vás zeptám, pane Kolery, jste odborník. Co takhle paragrafy trestního řádu 306 až 309 za změnu nebo snahu o změnu režimu v žoldu cizích mocností, jo, v rámci cizích mocností financování, protože se ví, no to je přesně ono, že Milion Chvilek dostává peníze z norských fondů, od Soroše, z americké ambasády. No to je všechno jeden spolek, to jsou Sorošovci, ano. K tomu není co dodat. Ať to strkají tím nebo oním kanálem. Já bych to řekl takhle, kdyby tady byl nějaký tyranský režim, tak by samozřejmě bylo třeba proti němu bojovat. On se blíží, tyranský režim je Evropská unie, že? Ano. Ale jak si vyhrožování změnou režimu, co tím myslí? To je první otázka, protože náš režim je přece označován za demokratický, svobodný. Oni oslavují svobodu a máme tedy nesvobodný režim, teď to si odporuje. Ti lidé jsou nemyslící ovce, které mektají podle nějakého komedianta nedostudovaného faráře. Navíc se tam prokázalo, a psali to už na různých serverech, dokonce jsem tam viděl odkazy, na propojení těch jednatelů Milion Chvílek a sudetoněmeckého Landsmannschaftu. Tak to je vcelku logické. Když se podíváme na systém, já to opakuju stále dokola. Vycházíme z toho, že hlavní aktér jsou viditelný aktér, teda jsou lidé typu Soroše a Albrightové. Albrightová je vlastně ta páka, já bych připomněl, že Babiš před ní klečel a líbal jí ruku, což je teda rozhodující faktor, proč nemohu věřit Babišovi, a je jasné, že to není žádný vlastenec ani přítel našeho národa, protože Albrightová to je mezinárodní zrůda, je reprezentantka snad toho nejhoršího, co může existovat. To je první věc. Druhá věc, musíme se podívat ještě na další věci kolem toho, protože to financování je naprosto základní a zde nekoná ministerstvo vnitra. Proč nekoná ministerstvo vnitra? Protože tam sedí socialista Hamáček, který vlastně podporuje rozvrat. Ano, ale řekněte mi ještě jednu věc. Vy jste dělal, a sám se to říkal, u vojenské kontrarozvědky, co znamená, že tu problematiku znáte dokonale, protože se domnívám, aspoň já, laik v této oblasti, že kontrarozvědka a současná BISKA má takové, jak řekl bych, podobné úkoly by měla mít. Jak to, že BISKA nad tímto se nepozastavuje, že tam je snaha vměšování se přes peníze cizích mocností do chodu našeho státu a ovlivňování politické situace, jak to, že radši tady se snaží měnit dějepis ve školách? No to jsme u základu problému, protože my jsme v pozici kolonie a my žádnou tajnou službu vlastní nemáme. Všechny tyto služby fungují jako filiálky zahraničních tajných služeb, především CIA. Ano. A BISKA není nic jiného, proto jsou tu ubohé pracovní výsledky za prvé. A za druhé pomíjí svoji práci a stará se o politickou propagandu. Takže BISKA je v podstatě dnes nikoliv tedy organizace placená státem, která chrání stát jako, řekněme, produkt historického vývoje a oživený určitým národem, ale naopak je to organizace, která je v podstatě tomuto státu nebezpečná. Ano, ono, když se veme, stává se, že některý předseda nebo ředitel nějaké tajné služby někoho jednoho státu si jezdí pro notičky do Langley a dostane vyznamenání, jako se to stalo u našeho pana Koudelky, jehož prezident republiky, řekl bych, po právu odmítá jmenovat generálem. Tak já myslím, že jmenovat generálem slouhu je samozřejmě logické, protože Lokaj sice má také hezkou livrej, ale rozhodně si nezaslouží generálskou. To je jedna věc. Druhá věc, já jsem toto sledoval dlouhodobě, já jsem vlastně pracoval před listopadem i po listopadu ještě na Ústředním vědecko-informačním středisku
A dodal bych, že jsme se dostali přesně do toho, co já jsem definoval už někdy v 90. letech, že se dostaneme do pozice jihoamerických kolonií. Hmm. Problém je v tom, že my jsme vlastně dvojitá kolonie, protože že ekonomicky jsme kolonie Německa, ale Německo je zároveň kolonií Spojených států. Takže my jsme de facto kolonie druhého řádu, což je ještě trapnější. Takže jsme na to možná hůř než některé africké a jihoamerické státy. Znamená to tedy, podle toho, co jste teďka říkal, takže o našem směřování, tak nerozhodujeme my, ale rozhoduje se v Berlíně, ve Washingtonu a v Langley? Do značné míry ano, já bych upozornil, že Langley je výkonná organizace. To jaksi nerozhoduje, to rozhodují politici. Stejně jako v předlistopadovém období nevládla v této zemi vojenská kontrarozvědka nebo státní bezpečnost, to byly výkonné orgány, ale vládla tady komunistická strana, přesně řečeno i nomenklaturní kádry. Přitom lustračním zákonem byly postižena státní bezpečnost a vojenská kontrarozvědka, ale nebyly postiženy nomenklaturní kádry, které vládly. No. Takže to je vidět už samo o sobě, jaký byl polistopadový obrovský podvod. Ano, byl to, já to tvrdím taky, že nebylo co slavit. Navíc teď se tady dělá ohromná a zase se to teďka u těch 30. výročí se to tady znova jakoby, řekl bych, přiživilo, že se dělá kult osobnosti z Václava Havla. Já se domnívám, to už že... je jenom, to už bych řekl, že jsou jenom poslední záchvěvy. Stále víc vylézá veškerá špína kolem Havla, kolem jeho rodiny a se obávám, že přes veškerou snahu ten jeho kult padá. Padá a mezi padá. Lidmi ano, mezi lidmi ano. Mezi lidmi ano, a to je stejné, jako se kdysi tady dělal kult Adolfa Hitlera, nebo jak tady vyráběl kulty Emanuel Moravec, ale já bych řekl, že o Havlovi už toho leze tolik ven, že tady není o čem. Jo? Rodina kolaborovala za druhé světové války, jeho strýc musel utéct, aby neskončil v kriminále, Jeho děda z matčiny strany byl protektorátní ministr, nebyl vůbec potrestán, jo, na rozdíl od všech ostatních protektorátních ministrů. Havel byl podporovaný z ciziny, jeho strýcovi německá vláda vyplatila vlastně polovinu ceny za znárodněnou Lucernu, pak ji dostali vlastně celou ještě jednou. Havel snad v životě nepoužil slovo vlast, jako všeobecně se už dneska ví, že byl agentem státní bezpečnosti s krycím jménem Profous, tady není o čem. Říkal jste teďka o tom, to se týká těch restitucí. Co říkáte na, podle mého názoru, skandální rozsudek Králové Hradeckého soudu v kauze de Furs, Walderode, a hlavně, co říkáte na to, na Lichtensteiny, když už ale jsme u toho, u podlomení Benešových dekretů, co říkáte tomu, že tady u nás naprosto v klidu, oproti zákonu, proběhlo prolomení Benešových dekretů právě u Václava Havla a u Schwarzenberga. No to je všechno jedna záležitost. Ono totiž se nejedná jenom o prolomení Benešových dekretů. Ono se totiž jedná o likvidaci pozemkové reformy, která byla zahájena za Tomáše Garrigua Masaryka. Hmm. Ta nebyla nikdy dokončena a Benešovy dekrety ji vlastně do velké míry dokončily. To znamená, že tady se zlikvidovalo už pozemková reforma první republiky, kterou se snažili od prvopočátku sabotovat tehdejší agrárníci a lidovci. Takže my bychom měli, chceme-li teda mluvit o svobodě a ohánět se nějakým pořádkem a nějakou historií, tak bychom v první řadě měli dokončit pozemkovou reformu a vlastně všechnu tuhle cizí šlechtu poslat, ať laskavě kouká vrátit to, co si tady kdysi jejich předkové nakradli s pomocí nepřátelského režimu rakušáckého, a tuto půdu rozhodně nechat obdělávat a využívat naše lidi, aby jsme nebyli závislí z hlediska zemědělské výroby na dovozu všude možně a předražených potravinách, když můžeme mít vlastní. Tak to byl záměr, rozhodně samozřejmě. Třeba
dokončit pozemkovou reformu. A to, co udělal Královéhradecký soud, je popření Tomáše Garrigua Masaryka i Eduarda Beneše. Ono to nepopřel jenom Královéhradecký soud, teďka se... Jistě, bylo jich víc, to je v pořádku, víc, ale ano. Mluvím, vy jste ano. To sám naznačil, ten rozsudek je ostudný. Je. Naši politici proti tomu nic nedělají, to znamená, že máme špatné politiky, nejsou to dědicové Tomáše Garrigua Masaryka, naprostá většina našich politiků jsou bohužel ostuda státu, jestliže podporují to, aby se tady rozdával majetek naší země cizácké šlechtě. A rozdával se, aniž by o tom někdo věděl. Já tady mám archivní materiály právě kvůli kauze Walderode, protože je velice pracně, skvělou prací získal Zdeněk Chytra, předal mi část těch materiálů právě proto, že se chystá, SPD chystá v případě špatného nebo řekl bych souhlasného stanoviska k rozsudku Královéhradeckého soudu vrchním soudem, správním soudem, tak chystají ústavní žalobu, pracují na tom už právníci, tak jsme domluveni, že jim tyhle materiály předám, ty archivní. Ale pane Koller, představte si, tady se vydali restituce Černínům, Lobkovicům, ano, a další. To je známé, říkám, tady se popřel československý stát od října 1918, ano. Kdy se vlastně dostáváme zpátky do majetku rakušácké šlechty. Která tady byla, ano, je to přesně tak. A tomu říkají svoboda. Ano, tomu říká spravedlnost. Jak se říká u církevních restitucí, co bylo ukradeno, musí být vráceno. Ale ano, jestliže... To znamená, že co si nakradla církev, by měla konečně zase vrátit. A to teď je o té rakušácké šlechtě, která si to nakradla s pomocí cizáckých císařů po Bílé hoře. Ano, to je známé, ale známý už není fakt, že třeba Černínové, Hohenzollernové a já nevím všichni. Celá česká naše šlechta, tehdejší, včetně Schwarzenbergů, podle pamětní knihy. Schwarzenberg nejsou čistá česká šlechta, že jo? To je německá šlechta, přivandrovala. Tak oni nejsou žádná čechtá česká šlechta, že jo? Walderode byl Rakušan, Lichtenstein taky nebyl Čech, ale tady měli majetky. Tak všichni tihleti šlechtici jsou zapsáni v návštěvní knize už u prvního protektora českého protektorátu Čechy a Morava. Ano. A pokračují ještě po Heidrichovi, když to dočasně dělal Karl Hermann Frank jako státní tajemník a potom to dělal ten další, poslední, ten byl taky popravený, jmenoval se Delegu, myslím. Daluege se to píše. No, a že se to, já nevím, jestli, já jsem to četl anglicky Delegu, no tak já nevím, jak se to čte. Tak ten byl taky popravený stejně jako Hermann Frank, ale tahle ta všechna šlechta, tam je ponapsaná v návštěvní knize. Já ty materiály mám. A nebudou všichni, budou ještě další ty materiály. A přesto se jim vydali už, podívejte se, Lobkovicům, Černinům, se vydali majetky zpátky. Pane Kolere, sakra práce, co pak ty Češi, ty úředníci, nebyli, nebo ti politici, nebyli Češi? To byli takoví zráci. Nejsou a nebyli. Když se podívejte, kdo nám vládne. Co pak je Babiš Čech? No není Čech, tomu na Čecha. To je, tady se... Ale to není jenom on, podívejte se na Havla. Ten přece nikdy neřekl slovo vlast. Vlastně, já jsem to taky neslyšel, ano. Ne, nikdy. Takže pane... tady není co dodat. My tady máme od roku 90 v podstatě protinárodní politiky, kteří buď jsou skorumpovaní, anebo vydíratelní, nebo oboje. Ano. Já jsem na to upozorňoval několikrát, že na naší politické scéně dominují lidé, jejichž rodiny kolaborovali s nacisty, případně páchali svinstva za komunistů, ale v podstatě je to stále jedna a tatáž parta. Ano, v některých případech dokonce je to obojí, jak ti nacisti, tak ti komunisti, ono se to na ně ví, samozřejmě. No a výsledný efekt je ten, že jsou manipulovatelní zcela natvrdo. Takže se nemůžeme divit, že oni budou ve strachu z toho, že to na ně vyleze, že bude mít jejich rodiny ostudy. No tak
oni udělají v podstatě všechno a budou tomuto národu škodit, jen aby si udrželi vlastní pozici a vlastní koryta. Teď mi řekněte, pane Kollere, proč ty Češi pořád tak preferují a chtějí volit toho Babiše? Protože jsou hloupí. Tečka. To je 30%, pořád má 30%, já to nechápu. Já jsem dostal teď mail. Já vám odpovím tím, co řekl kdysi Zeman. Nás to učili už v roce 88. 85% každého národa jsou blbci, které je třeba řídit. Takže jsou řízení. A jistě. Ty v podstatě ten milionu chvílek, ty kdyby útočili proti Babišovi, tak by mi vůbec nevadili, ale vadí mi, že útočej proti Miloši Zemanovi, protože ano, v tom se naprosto shodneme. Ať má Zeman některé názory, s kterými třeba nesouhlasím, ale ve valné většině je to člověk, který je vlastenec, který myslí na tenhle ten národ, na rozdíl od Babiše. A kdo myslíte, že platí tuto bandu, která organizuje nástupy hlupáků? Z velké části Německo a Německá Evropská unie. Ano. Potažmo tedy samozřejmě banda Soros Albrightová. To jsou všechno lidé, kteří potřebují tyto země zotročit, protože přišli o kolonie v Africe, že jo? Půlku Afriky už jim zabrala Čína, nepotřebuje si tam dělat kolonie, oni se tam dokážou dohodnout. Koloniální expanze se zastavila na hranicích Ruska a patrně už se nepohne, no tak potřebují nějaké kolonie, no tak mají tady Čechy, Poláky, Slováky, Maďary, Slovince, Ukrajince, bílí negři. A podle toho se s námi zachází a někteří lidé jsou šťastní, že jsou bílí negři. Já jsem nedávno dostal takový dotaz od jedné naše posluchačky a já ho budu v podstatě předávat vám, ten dotaz. Pane Kollere, jak by se měli zachovat čeští politici, kdyby byli vlastenci? To znamená, že bychom neměli vstoupit do Evropské unie? Já jsem teda byl proti tomu vstupu, protože jsem to čekal. Ale jak byste to viděl vy? No, já jsem to relativně podporoval, protože jsem vycházel z toho, že Evropská unie bude pouze pokračování Evropského hospodářského společenství. To znamená ekonomický systém. To bylo v pořádku, to fungovalo. Jenomže Evropská unie se změnila... Evropské hospodářské společenství se změnilo v Evropskou unii a stal se z něho ideologický systém. A to s tím počítal málo kdo a navíc nikdo nepočítal s tím, že ten přesun a ta změna bude tak brutální. Já jsem byl proti tomu, abychom vstoupili do Evropské unie. Dokonce jsem s Karlem Jankem pořádal besedy, když byla ta doba, kdy se o tom hovořilo. A my jsme tam v podstatě tvrdili jednu věc. Pro boha, jestliže jsme tady byli vydíraní RVHP, na který jsme my dopláceli, například my jsme měli potravinářskou pšenici 136% výrobu, ale my jsme ji nemohli prodávat, my jsme ji museli poskytovat, tak proč líst zase do něčeho jiného, většího než RVHP, zase nás budou jenom vydírat. Proto jsem byl proti tomu a to jsem taky zdaleka netušil, že se změní Evropská unie, o které já už jsem nevěřil, že to bude něco jako EHS, tak že se to změní opravdu na takový Eurosajus. Přesně tak. Horší je, že tehdy jsme měli nadbytek zemědělské produkce, nebo aspoň jsme byli skoro ve všem soběstační, kromě banánů, a dneska už jsme soběstační, tak akorát v tomu byli. A všechno ostatní dovážíme. Takže kdyby, nedej Bůh, došlo k problémům, tak nás tady může Evropská unie vyhladovět. Ano. To je první věc, a nebo nám zvednout neskutečným způsobem ceny. Takže jako musím říct, že 30 let vývoje českého zemědělství pod taktikou KDU, ČSL, TOP 09 a Babiše nás skutečně dovedlo do pekla. Ano, my v podstatě, a já jsem četl takovou analýzu, a to je moje otázka na vás, je pravdou, že kdyby nás Evropská unie chtěla v podstatě vzít pod krkem, protože my jsme spolu se státy zatím ještě ve čtyřky proti tomu, aby nás tady zaplavili ti migranti, i když tady jich máme taky hodně, tak... Stačí se projít po Praze, ano, my jsme to viděli, teď jsme tam byli, tak jsme to viděli. Ale tam jsem četl té analýze, že by stačilo
týden přestat zásobovat zahraniční supermarkety a Češi by se tady pomlátili sami. Ano. Je to tak? Ano, podle mě to byla cílevědomá politika, aby se zlikvidovala nezávislost naší republiky z hlediska potravin. Další otázka. Teď konkrétně z vašeho ranku. Četl jsem takovou prognózu na rok 2050. Různí prognostici si říkali, jak by to mohlo vypadat, ale byli tři. Ale všichni se teda ze západu samozřejmě shodli na tom, že tam budou omezené války s Ruskou federací. Pane Kollere, Ruská, vy jste tady jasně už říkal, že Ruská federace má vojenství zaměřené pouze na obranu, nikoliv na expanzi, tak kdo by mohl a jak vyprovokovat ty konflikty, o kterých oni berou, hovoří jako o jisté věci? No, to je jednoduché. Je to stále jedno a totéž. Nadnárodní korporace, již viditelnými reprezentanty jsou Soros a Albrightová, potřebují kolonie a potřebují globalizovaný svět, který mohou ovládat, a v tom jim brání v podstatě jenom Rusko a Čína. No, no, takže jestliže to nejde po dobrém, no tak nakonec do té války potáhnou, proto já stále říkám těm, co si myslí, že válka nebude, říkám, válka bude, pokud se nezbavíme politiků, kteří nás do ní táhnou. No ale to bychom se museli zbavit té kolonizační vlády v jak Bruselu, tak ve Washingtonu. No samozřejmě, ale tak jako Washington sám o sobě nic neudělá bez Brusel. A v podstatě my jsme závislí nejvíc na Německu. My se musíme zbavit politiků, kteří podlézají Německu a který se snaží rozbít náš stát s tím, že se zaměřují na politiku euroregionu. Oni s tím přestali, protože zjistili, že k tomu není žádná podpora. Ale oni mají tendenci v podstatě naši republiku rozkubat a přičlenit jí k německým krajům po částech. Ano. Takže nám ty migranty tady vesele potom nacpou, protože ve všech případech budou Češi v menšině. Proto ta nenávist vlastně k národním státům. To je jedno s druhým. Tady jde o likvidaci národního státu, aby se obyvatelstvo mohlo zotročit. A napomáhá tomu naše politická špička, včetně našeho premiéra, který sice tady vystupuje jako vlastenec, přitom vlastencem není, a potom pronese se. Já myslím, že jako vlastenec ani nevystupuje. No takhle, jako ne jako vlastenec, ale on říkal to, že jsem ho tenkrát četl. On vystupuje s prominutím jako spasitel. Babiš není nic jiného než reinkarnace Havla. Havla nám přihráli koncem 80. let vlastně jako připraveného spasitele a s velkou slávou a komedií nám ho tady nacpali. Jinak Havel byl předtím nikdo a v podstatě on to vždycky byl nikdo, byl to jenom magnetofon, který odkvákal, co mu řekli. Žádná velká vlastní myšlenka, žádná politika, naopak škodil i tomu, když se premiér a prezident Klaus snažil tedy vytvořit, řekněme, národní kapitalismus, tak Havel tlačil na to, aby se tady všecko přihrávalo Němcům. Budeť by ne. Tehdejší parlament prohlasoval, kdo byl havlistický, tak prohlasoval vstup investičních fondů do velké privatizace, do kupované privatizace, a to znamená, to byli ti právě ti zahraniční investoři, kteří tady skoupili všechno. Přesně tak. To tak. Na druhou stranu, co jste říkal tomu, já si myslím, že Andrej Babiš, oni si totiž lidi pletou, jsem dostal maily taky, že Babiš není takový, jako si myslíme. My prosím ve Svobodném rádiu jsme zásadně proti Andreji Babišovi. Všichni. Já jsem měl možnost s ním mluvit dlouho a viděl jsem i v praxi, co je to za člověka. Kdo z těch, kteří to vykládají, ho znají? Já se musím přiznat, že já jsem s ním nikdy nehovořil. Ani jsem nebyl nikdy v jeho blízkosti. Já jsem s ním měl dva dlouhé hovory a došel jsem k názoru, že je to člověk inteligenčně průměrný, hrubý, nepoctivý a arogantní. Tak, a co říkáte na ten jeho projev, teď 17., jak les do zadku havloidům a de facto i těm chvilkařům
sypal si popel na hlavu s tím, že byl členem KSČ a já nevím, což by za prvé, za druhé podporuje banderovské fašistické Ukrajinu a uznal anexi, neoprávněnou anexi Krymu. No, jestli tohle to řekne člověk, který dělá do politiky a vidí, tak... Podívejte se, já jsem se s Babišem bavil o Rusku. Jo, takže jako jsem poznal, co je to za člověka i z tohoto hlediska. Babiš prostě je obyčejný slouha Albrightové, říkám, je zaznamenáno, jak klečel před Albrightovou a líbaný ano, Rusku. Ano, ano, viděl jsem fotku. Takže tam není o čem, to je člověk, který prosazuje protinárodní zájmy a svůj zadlužený Agrofert už chce dost dlouho prodat. Jenomže ho prodat nemůže, protože ten Agrofert je zoufale zadlužený, on není dobrý podnikatel, lid mu jeden projekt za druhým krachuje v cizině a mizí mu tam miliardy. Takže situace je taková, že je totálně závislý na cizích bankách, no a díky tomu musí skákat, jak oni pískají. On není nic jiného než sluha cizáků a ve chvíli, kdy udělá to, co má, to znamená další stupeň zotročení tohoto státu, další stupeň jeho podřízení Německu, další stupeň válečného štváčství a přípravu na jadernou válku v Evropě, tak dostane konečně povolení, zbaví se a zmizne do ciziny i s penězmi za prodaný Agrofert. Hmm. To je všechno. Babiš nikdy nebyl, není a nebude český vlastenec a to, že z něho s mediální podporou dělají nějakého ukřižovaného spasitele, to je stejný podvod, jako byl podvod s Havlem. Mm-hmm. Ano, je další to... falešný mesiáš. Ono nás vůbec nezachraňuje, on nás naopak potápí. Jo, jistě, jenomže nás potápí vždycky rukama někoho jiného. Ať je to Petříček, ať je to Charanzová, ať je to Dlabajová, ať je to Jourová, ať je to Hamáček, případně dalšího po Skoci. Já jsem dokonce toho názoru, že i ti chvilkaři jsou jenom komedie, aby mu přihrávali, protože se mu stejně nic nestane. A i kdyby tam skákali třeba celý týden na té Letné, že to je pouze komedie, která mu má naopak přihrávat a zvyšovat jeho popularitu jako hlavního likvidátora této země. Já už jsem to tady taky jednou řekl, dostal jsem od našich posluchačů mailem vynadáno, že to tak není, že milion chvilkaři jsou řízení právě ze zahraničí, to znamená Posltem, Serešem a tak no dále. A Babiš řízený taky, že jo? Sorošem. Ale... Takže to je předem domluvená komedie. Já to říkám stále, že jenom nahrávají a dělají z něho ukřižovaného Krista. Je to prostě podvod. Protože... Babiš je slouha Soroše a Albrightové a chvilkaři jsou slouhové Soroše a Albrightové. Ano, to je jedna je to... velká komedie, hra na dobrého a zlého policajta. Ano, a teď si vemte, co říkáte těm lidem, že v takovém množství se nechají poblbnout a jdou tam. A to si no, ještě myslejí, že jsou vlastenci. 85% každého národa jsou blbci. Bohužel, je to tak. Teďka nám zase budou chvilkaři psát, my nadávat, že jsme si dovolili o nich říct, že jsou blbci, ale... Ne, chvilkaři, ty, co to organizují, jsou lumpové. Blbci jsou ti, kteří jim skáčou na lep. Ti, kteří tam chodí, to jsou chvilkaři. Tamti ne, ty organizátoři, ty se z toho mají dobře. Teď pan Minář už si byl na nějaké exotické dlouhé zahraniční dovolené za peněz, které dostal a bude si kupovat dům, takže on se z toho má velice dobře. Mladý, nedostudovaný teolog, studoval husitství dokonce. Je vidět, že je to typický husita, akorát, že by neměl teda mávat německým praporem. Praporem, přesně tak. Další věc, která by mě velice zajímala. Pane Kolero, jste vojenský odborník. Teď jsou ty v té Sýrii, tam se jim Američanům, řekl bych, vymknul z ruky Erdogan a Američani okamžitě hodili své spojence Kurdy, hodili k ledu, nechali je na pospas, jako se všemi spojenci to udělali. Jak vy vidíte tu situaci v té Sýrii, když Erdogan, tam, kde Američani už tam obsadili, i když říkali, že se stahují, tak obsadili ropná pole.
Tam jde o ty ropná pole a chce je jak Amerika, tak Sýrie, tak Kurdové, no tak, tak Erdogan. Jsou to pole na území Sýrie, tudíž jediný právoplatný majitel je Sýrie. Sýrie, ano. Ostatní tam nemají co dělat z hlediska vlastnictví přírodního bohatství, pokud není stanoveno jinak legální syrskou vládou, což je Asad. A to není stanoveno, jenomže oni všichni na nějaké mezinárodní právo, na usnesení OSN, teď oni na to kašlou, pane Kolere. Má ještě samozřejmě smysl existence OSN? No OSN, já říkám dávno, že už jsme měli vystoupit, že OSN nemá smysl. No, to je první věc. Druhá věc, mezinárodní právo se po roce 90 zhroutilo, protože jsme se dostali do unipolárního světa, kde si Spojené státy dělají, co chtějí. A všechny ostatní státy jim s prominutím lezou do zadku a výsledek je přesně ten, jaký je, že vlastně mezinárodní právo přestalo existovat a Evropská unie porušuje vlastní zákony. Ano, to je pravda. Co se týče migrace, tak porušuje vlastní zákony. Jo, protože tady existují tady rozsudky evropských soudů, které tvrdí, že nikdo nemá právo nezákonně vstoupit na území cizího státu. Jo, mimo teda Schengen. A jo, ale Schengen. Přesně dokud tomu byl Schengen udělaný, že? Když se rušili ve většině východních, nebo řekl postkomunistických, postsocialistických států, že komunismus tady nikdy nebyl, armády, tak většinou lidé tleskali. Protože já taky, protože jsem si říkal, ta armáda stojí hodně peněz, v podstatě teď není nepřítel, tak na co ji živit. Ale nemyslíte si, že ono to bylo cílené právě pro tu nastupující kolonizaci těch středních? Tak samozřejmě, musíte zlikvidovat armádu, musíte zlikvidovat průmysl a musíte zlikvidovat zemědělství. Pokud zlikvidujete tyto tři faktory, máte kolonii. Takže jsme totální kolonie a není možnost se z toho dostat ven. Je možnost se z toho dostat ven, samozřejmě není to jednoduché, ale třeba se zbavit slouhů kolonialistů. Ale jak? Pokud to všem lidi budou chodit na Letnou a skákat tam jako opice podle nějakého z ciziny placeného, nedostudovaného faráře, no tak samozřejmě tou kolonií budeme stále víc a víc. A nakonec potáhneme do té jaderné války s Ruskem. No tak to nám bylo úplně jedno. Já si myslím, že on to v podstatě řekl už Sergej Lavrov, že na všechny státy spojenectví NATO, tak paktu NATO, tak to jsou nepřátelské státy a samozřejmě na ně by následoval odvetný úder. Teď je otázka, jestli by byl první nebo odvetný, ono už by to bylo stejně jedno. Ono to vyjde na stejno, protože protiraketová obrana chytí v Evropě tak s bídou nějakých kolem 20% těch střel a raket. A já bych řekl, že to, že jich zbude dost, teď se podívejte, kolik tisíc těch hlavic je. No právě. A teďka mi vysvětlete ještě jednu věc, pane Kolere. Já si taky myslím, že dneska nějaké budovat nějaké loďstvo, budovat nějaké letectvo, budovat jány pozemní síly, ale vždyť ta válka by se v první řadě rozhodovat těma rachejtlema. Tak nevěřte tomu, pokud neobsadíte území nepřítele, raketama nic neobsadíte. Já vím, že to já vím, ale bude vůbec ještě někdo, kdo by tam, bude tam ještě ta pěšáková bota, která tam vstoupí do toho dobitého území, jak říkal Napoleon, bude tady ještě vůbec? No, bude akorát navlečena v protichemickém oděvu možná. A myslíte si, že má význam teda vyvíjet? Já jsem teďka četl, jak se tady horečně vyvíjejí tanky, jak na ruské straně, tak v americké Němci mají, že se vyvíjejí úplně nic nové. Nic nového není. Není vůbec nic nového. Tanková technologie se nepohnula už několik desítek let. To znamená, že ani ta armata není nic převratného? Armata je naopak, armata je krám, který nemá žádnou velkou bojovou hodnotu, protože jaksi bezosádková věž u tanku je blbost a Rusové to dobře vědí. Co říkáte na takové zvěsti, že
ta příští válka, protože nikdo nepochybuje z těch analytiků, stejně jako vy, že ta válka bude, bohužel, že to už bude ve velké míře záležet na vojenské umělé inteligenci. Víte, ve všech historických příkladech odhady a analýzy konané před válkou byly naprosto nepřesné. Takže ono nakonec bude všechno jinak. My jsme na to upozorňovali na Ústředním vědecko-informačním středisku už na přelomu 80. a 90. let, že dojde k přehlcení systému informacemi. Vidíme to nakonec i v těch koloniálních válkách v Iráku a Afghánistánu. Veškerá technologie tam nedokáže porazit smrady oblečené v teniskách, košilích a s kalašníkovem v ruce. Ano. Takže ono jako ta umělá inteligence je úžasná někde na cvičišti, úžasná v televizi, při bojových hrách, paráda. Ale pak vám stačí minimální výpadek a celý systém se zhroutí. Takže opravdu tam, jak říkáte, na tom příkladu Afghánistánu, ten Kalašnikov bude zase mít rozhodující nakonec. Rozhodující bude odhodlaný voják, motivovaný, který rozhoduje nakonec každou válku. Technologie je pouze prostředek v rukou vojáka. A když zjistíte, že slavný americký nejnovější bojový letoun F-35 může letět pouze 80 sekund nad zvukovou rychlostí a pak ze z něho oloupe stilsový potah, tak o čem se bavíme? Tak to je pro mě novinka. Já jsem myslel, že ty nazvukové tryskáče, ty stíhačky, že můžou lítat delší dobu. No, lítat může, ale on má na sobě jaksi potah třetí generace, stilsový, no a ten vydrží maximálně 80 sekund nadzvukového letu. A když se mu to začne loupat, tak musí kecnout na letiště a tam se ručně majzlíkem a kladívkem osekává celý povrch letounu. Jinak by byl chycený radary. Ale on bude chycený i tak. Stilsový technologie moc nefungují. Já jsem taky si myslím, že ty neviditelné, dokonce jsem někde četl, to je moje otázka, viděl jsem i fotky, že jsou radarem neviditelné byt válečné lodi, nějaké fregaty, ono to je takový... No, s tím začali Francouzi, že jo, to byla fregata Lafayette. Lafayette, ano. Ale ono je problém v tom, že loď neschováte, kdybyste se roztrhnul, protože je na rovné hladině. Ono tam lze snížit elektronické a jiné vyzařování, ale jako neviditelná loď, to je pouze zbožné přání. To je podobné jako s těmi letouny F-22 Stealth. A F-35, takže ono to jaksi funguje pouze omezeně a je to čím dál dražší a americké letectvo v podstatě připravuje úplně novou generaci letounů, která by měla připomínat spíš ty naše obyčejné Gripeny. A co říkáte, pane Kolere, na ty, hodně se taky hovoří na supersonické zbraně, které budou lítat strašlivě rychle, takže nebudou asi ani muset nosit žádné jaderné nálože, protože budou tak rychle, že ta kinetická energie bude mít stejný účinek. To ve surážky máte to trochu popletený. Ono jaksi ano, vysokorychlostní rakety už existují, které likvidují kinetickou energii. To je totéž, jako když vás trefí střela z pušky. Ale jako ty vysokorychlostní systémy jsou právě dané proto, aby prošly bezproblémově proti raketovou obranu a donesli vám na hlavu tu jadernou hlavici. Aha. Já že jsem četl něco takový článek, že to bude lítat tak rychle, že no, poslední verze Buku, pokud se nepletu, a tak ta zrovna snad má tu kinetickou hlavici. Ty jste zmínil ten Buk. Co říkáte na to, že Ukrajina zase obnovila útoky proti Ruské federaci kvůli přestřelení toho malajzijského letadla, ale přitom neposkytla nikomu žádné důkazy o tom, dokonce i sami Holanděni museli uznat, že tam že není žádný hmatatelný důkaz, že by to nesestřelili Ukrajinci.
No jistě, ale to je jasné. S velkou pravděpodobností to Ukrajinci sestřelili, protože tam je stále jedna zásadní otázka. Proč by Rusové sestřelovali nějaké malajzijské letadlo? To je nesmysl. Kromě toho, to malajzijské letadlo, kolem něho byla je řada nejasností, které se nepodařilo vyjasnit dodnes, ať jsou to teda ty zásahy, které vypadají tak, jak by vypadat neměly. Ať je to otázka těch podivných údajně mrtvých mrtvol zmražených, co v něm údajně byly. Ano, taky jsem četl. Ať je to otázka tedy toho, že tam figurovaly satelity, figurovaly tam radary, figurovaly tam letouny kontrolující vzdušný prostor a ono se neví, jak se střílelo. Podle mého názoru je to celé obrovský podvod. Hned z začátku jsem viděl fotografie, kde nějaký německý, největší německý odborník tvrdil, že ty fotografie toho trupu jsou evidentně vidět, že jsou prostřílené palubním kanónem nebo kulometem letadla. Není to pravda. Není to pravda, protože současné bojové letouny mají kanóny ráže minimálně 20 mm a mají výbušné střely. To vám dělá díry o průměru nějakých 15, 20, 30, 50 cm. Tady to byly malé díry jako skulum. To byly malé dírky, a kdyby je honil Bigles od velbloudích stíhaček z první světové války s kulometem Vickers. Jo. Tak co, o čeho tam ty díry na těch fotkách byly? To byly střepiny nějaký nebo? To jsou střepiny hlavice starého typu rakety Buk, která v té době měla ve výzbroji Ukrajina. Ruská federace tento typ už ve výzbroji neměla a střepiny hlavice ruského Buku vypadají jinak. Takže to je naprosto jasné. To, co jak to říkáte tady, jestliže to Rusové neměli, tak o čem je tady řeč celá ta léta? No, velké lži a podvodu. Podvodu, ano, přesně tak. Další takový podvod, který se tady teď naskýtá, tak je Afghánistán. Tam se začínají dohadovat, ale ono to zase zkrachovalo, já teda nevím, Američani s Talibánem a Donaldu Trumpovi už se tam nechce spát tolik peněz do toho Afghánistánu. Jak vidíte ten vývoj v Afghánistánu? Stáhnou se to tam tu Američani stejně tak, jako jsou tam tu stáhli Rusáci? No, oni Američani už v podstatě z velké části odtamtud odtáhli a jsou tam většinou jenom žoldáčtí kontraktoři. Aha, těch Američanů už tam moc není, protože tam celé NATO utrpělo porážku, to jako ať si kolem tom, kdo chce, co chce, mele, tam jsou jenom nějaké instrukční týmy, ale těch opravdu vojáků už jako takových tam moc není z ciziny. Tam jsou různé žoldácké bandy, placené většinou teda ze Spojených států. A to je vlastně hlavní síla, která tam působí ze zahraničí. A naši. Ten vývoj, no těch je tam pár. Ten vývoj v podstatě nemůže jít nikam jinam, než k tomu, že se stát bude islamizovat a že se tam budou prát mezi sebou o to, kdo bude mít větší podíl na pěstění drog. Ano, tam se zvedle pěstování maku na opium se tam zvedlo, já nevím, strašlivě moc. No asi o 400%. Ano, přesně tak. Co říkáte tomu, že jsem se dočet, že česká... Možná, že tam pečou makový buchty teď. To je, ano. No, já, Perličku, představte si, že tady byli nějaký lidi známí mých známých ze Spojených států na návštěvě s malýma dětma a ta paní, ta babička jim udělala makový buchty a ty mladí Američani, co sem přišli, tak ale i ty staří, ty rodiče, Ježišmarja, teď to je droga, teď je to mák, jak to vy to tady smíte použít? No tak ono to je droga. Jako když se nacpete máku opravdu hodně, zvlášť když je nezralej, tak se nafetujete, nakonec odvar z makovic je přece droga. Já vím, ale když se ten mák udělá, já nevím, jakým způsobem se dělá, a dá se do těch buchet, tak tam žádnou... Semele drogu... se, normálně se semele. No, semele se, ani se z toho nevím. Ale ten mák, jako ty makový kuličky, ty v podstatě drogovaný nejsou. No právě, ale v Americe to je zakázaný prej. Tak v Americe se nemůžete divit, to je stát, který se utápí v drogách. No. Poslední takový okruh otázek se bude týkat české armády. Už jsme se zmínili o tu
o té naši, o tom našem kontingentu v Afghánistánu, ale teď jsem se dočetl, a to by mě zajímal váš názor, že česká armáda bude dělat velitelé mírových sil v Mali. Jako budou se podívat na velení. No, co dodat, budeme dělat sluhy Macronovi, protože v Mali jsou jaksi vojenské jednotky na to jenom proto, aby tam zajišťovali tamní uranové doly, které Francie potřebuje do svých jaderných reaktorů. Že jo, takže my tam děláme slouhu panu Macronovi, jinak jsme tam úplně k ničemu. No, ale teď s hrdostí budeme dělat to a já Tak nějak se to musí okecat. Přesně. A úplně naposledy. Co jste říkal tomu, že máme tady už teď několik oznámených potenciálních kandidátů na prezidenta, včetně Michaela Kocába, ano, pana generála Pavla, a dokonce se ozvala i Mirka Němcová, že by to přijala. No, že přinese svůj svazácký průkaz Vysočiny. Tak, co říkáte hlavně na toho generála Pavla? Ten je hodně teďka jakoby vidět, slyšet. Já jsem to popisoval na Sputniku, právě na to narážím. Dám z toho i článek jinám. Pošlete nám. Já bych řekl, že tady je v podstatě to, co jsem napsal na tom Sputniku, že se nám vytvořila podle nového volebního demokratického systému Sorošovců nabídka mnoha špatných kandidátů a potom se teda vybere jeden, který bude jako méně špatný. Jako momentálně teda tím Kašparem, který je jako méně špatný, je Pavel. Ano. Jinak v podstatě v současnosti nemáme žádného dobrého kandidáta, který by dosahoval prezidentu Zemanovi ani pokotníky. Nemáme. Jsou to samé nuly. Ano, bohužel nemáme žádného kandidáta. Já teda jsem přesvědčen o tom, že ještě je dost času na toto, protože ještě máme, v lednu to budou teprve 2 roky, takže ještě 3 roky, 3,5 roku v podstatě téměř máme před sebou, protože já jsem přesvědčen, že prezident je v takovém stavu, že to klidně doprezidentuje. A myslím si, že... A zeptám se vás úplně na závěr první hodiny. Myslíte si, pane Kollere, že se vůbec někdy objeví stejně silná osobnost, jako je prezident Zeman? Měli jsme taky silnou osobnost. Byl to Klaus, ať byl jakýkoliv, ale osobnost to byla. On to ještě stále osobnost je, jako nepohřbívejte ho. No, já ho nepohřbívám, ale myslím si, že už je přece jenom ve vysokém věku, že vy na toho prezidenta ani kandidovat neměl. Ale stále neměl. Má lepší hlavu než všichni ti kandidáti na prezidenta. To jo, ale to Zeman taky, že jo. Já spíš myslím, jestli on nepřihrává, pan ex-prezident Klaus, jestli on nemete chodníček pro svého syna. Uvidíme. Já bych počkal. Vzhledem k tomu, že už je Klaus junior napadán zuřivě, no tak jako tady není třeba umetat. Každý vlastenec vidí, že to by byl možná lepší kandidát než všichni ostatní, ale uvidíme, co k tomu řekne on. Uvidíme vůbec, jak půjde vývoj kolem trikolory samozřejmě, ale faktem je, že pokud by teda byli všichni ti Kocábové a jiné směšné figurky, svazačky z Vysočiny, aktivní a já nevím, kdo všechno, doufám, no, že Drahoš, ještě taky přijde Horáček a Drahoš a Fischer a Hilšer a Dinsbír a Albrightová a já nevím, kdo všechno, aby teda to, ta komedia, to zoo bylo dostatečné, tak když se tam podívám, tak pokud by přišel Václav Klaus junior, tak by je určitě výrazně převyšoval. To je člověk, který má potenciál dotáhnout to na úroveň nového Zemana. Já, když mám k němu výhrady jako ke každému, ale o tom si můžeme někdy povídat. Ale příště. Já mám výhrady k Zemanovi a stejně bych chtěl volit znovu. Já taky, protože nikdy se nenarodil člověk ten, aby se zavděčil lidem všem, se říká. Tak. A platí to i na politiky, i na tak dobré politiky, jako je třeba Miloš Zeman. Je to tak. Pane Kollere, máme 20. hodinu, my si dáme teď 4 hodinky oddych, pustíme si nějaké písničky. A ve 4:09 zůstaňte připojen, nemusíme navazovat spojení, a ve 4:09 opět se ozveme a budeme si povídat
A protože už tady máme strašlivě moc dotazů SMS-kami, tak hned začneme s těmi dotazy, ano? Jak je libo. Takže za 4 hodinky. Tak máme po přestávce a vypadl nám tady Skype, tak já se znova pokusím volat pana Kollera. Pane Kollere, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak ono nám to vypadlo, takže já jsem rád, že jsme se spojili. Tak ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Tak a protože tady máme moc a moc dotazů, tak nebudeme to zdržovat a jdeme na ně. Tak. Dobrý večer, pánové. Pane Kollere, chtěl jsem se vás zeptat na využití psychotroniky jak v československé armádě, tak ve Varšavské smlouvě. Děkuji za odpověď, Gruber Bohumír z Brna. Testy se dělaly, výsledky byly nejasné, protože ono popravdě řečeno s tou psychotronikou je to dost nejisté. Testovalo se to všude u nás v Sovětském svazu, ve Spojených státech, ale buď ty výsledky nebyly přesvědčivé, anebo jsou utajené. Ale popravdě řečeno, nějaké mimosmyslové vnímání, ono to možná existuje, ale je otázka, jak se to dá použít, kdo to může použít, jakým způsobem. Napsalo se o tom hromadu materiálů, něco se dá dosáhnout i u nás, ale jak říkám, ty výsledky nebyly přesvědčivé, ono se v tom na tom pracovalo už v 80. letech i u nás, my jsme dokonce nějaké materiály k tomu dostávali, ale jak říkám, že by se to dalo nějakým způsobem úspěšně využít, aspoň podle dosažitelných informací, opakuju, dosažitelných informací, to nad tím se vznáší velký otazník. Jasně, jasně. Máme tady telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme, dobrý večer, pane Kapele, pane Kollere, posluchač pana Valenta. Já bych měl takovou otázku. Jak jste povídali z první hodinu o tom, o těch milion chvilkařů a o těch milion chvilkařích a o tom, že by mohli být jako součástí toho, jak udržet z toho Babiše u moci. Já jsem si říkal, jestli vlastně tohle, co proběhlo toho 17. listopadu, to nebyla taková jiná forma Majdanu, protože taková soft majdanizace Česka, jo? Protože když se jim to povede a ten Babiš to dovede do konce a uteče potom z té republiky, tak je to vlastně úplně čistokrvná Ukrajina potom. Jo, děkuju za odpověď. Naschledanou. Naschledanou, poslouchejte v rádiu. No, já říkám už dávno, že Ukrajina je sen Evropské unie. Země, kterou bude vlastnit několik oligarchů a zbytek budou otroci. Ano, a tam už jsou. Tam... Oni už tam jsou, my se k tomu blížíme. Jestli to bude ovládat Babiš nebo někdo jiný, je samozřejmě otázka. Já bych to nenazval soft Majdan, to je v podstatě komedie. Do Majdanu to má hodně daleko. Majdan to bylo něco opravdu hodně tvrdšího. Kromě toho tady není problém vlivu Ruska, že jo, který na té Ukrajině byl poměrně silný. U nás je vliv Ruska minimální. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Kolik lidí je podle vás doopravdy vlastenecky naladěných? Tak to je první otázka. A druhá, jaký vztah má pan Koller ke sportu a přírodě? Díky, Michal Brna. Jo, a dodatek, pan Koller je správný řízek. Jako odhadnout, kolik lidí je vlasteneckých, to je složité, protože ono se to vlastenectví mnohdy projeví, až když je zlé, a ono už teda by se mělo pomalu začít projevat, protože zlé je. Já jsem toho názoru, že sice se podařilo s velkou komedií uplatit důchodce pár stovkama, ale stále jsem přesvědčen, protože nedávno jsem četl, že Evropské unii důvěřuje 31% lidí, tak stále jsem přesvědčen, že přestože jako hodně lidí moc nemyslí, tak v zásadě v sobě to vlastenectví mají, protože stále zde máme většinu lidí, kteří pocházejí z této země a kteří pocházejí z normálních rodin.
A bylo to vidět i na volbě prezidenta republiky poslední. Tak, přesně. Takže i to, že lidi jsou mnozí blbí, když to řeknu na rovinu, tak nejsou až tak blbí, aby úplně zapomněli myslet a hlavně zapomněli na svoje vlastní zájmy. Protože, řekněme si to na rovinu, Zeman je reprezentantem českých zájmů a tudíž je reprezentantem svého národa. Ano. Jo, jinak, co se týče přírody, přírodu mám rád. Tomu nemám, co bych dodal. Žiju v Praze a nelíbí se mi to a už se zase těším na jaro, jak vypadnu na chalupu. Jo, takže k tomu nemám, co bych dodal. A co se týče sportu, no já to moc nenasportuju, protože mám problémy trošku s kolenem po operaci. Jako kdysi jsem hrál tenis, rád jsem se potápěl, hodně jsem střílel, šermoval jsem a tak dále. V současné době je to rozbída, protože většinou sportu s knížkou u počítače a akorát, když jsem na chalupě, tak vyrážím na túry do terénu. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, dobrý večer. Tady posluchač z východních Čech Jaroslav. Zdravím vás oba, pánové. A chtěl bych se zeptat pana Kollera jako odborníka přes zbraně armádu, co říká na ten nákup amerických vrtulníků, 12 vrtulníků za 14 miliard korun. To je více jak miliarda na jeden vrtulník, 1 000 milionů. Je to jako vůbec normální? A ještě jsem slyšel takovou poznámku, že údajně Amerika má taky obnovovat svůj vrtulníkový, prostě vrtulníky zastaralý, a že ano. Jestli je to pravda, že má kupovat vrtulníky od nějaké italské firmy, kterou prý naše armáda taky poptávala, tak to potom by byla jako opravdu pecka, jestli je to pravda. Děkuju panu Kollerovi, děkuju a jdu poslouchat. Dobrou noc. Dobrou noc. Takže nákup jsme tu už probírali svého času, já jsem to publikoval i na Parlamentních listech, i na Nové republice. Já jsem toho názoru, že ten nákup těch vrtulníků je špatný, protože existují lepší typy, je to zdůvodněno, vyšlo to v prvním čísle časopisu Armbet, tam je na toto téma 7 stran, které se zabývají nákupem vrtulníků. Pokud tedy vycházíme z toho, že nakupujeme tedy bojové vrtulníky, říkám bojové, ne bitevní, takže bojové víceúčelové, tak by patrně lepším nákupem byl v rámci tedy NATO, kam patříme, americký typ UH-60, ten je podle nejen mého názoru lepší než UH-1Y. A co se týče těch italských vrtulníků, to je pravda. Americké konzorcium Raytheon se domluvilo s italským konzorciem Leonardo a bude dodávat pro americké pozemní síly, upozorňuji, to znamená pro US Army, ne pro Air Force, bude jako náhradu víceúčelových vrtulníků UH-1 starších verzí nakupovat vrtulníky Augusta Westland, tak AW-139M. To, což je jeden z těch vrtulníků, který byl nabízen v rámci výběrového řízení. Takže to je pravda. Měli celý pořad v podstatě, že jo? Jinak americké letectvo i americké pozemní síly, americké námořnictvo předpokládá v horizontu nějakých 10-15 let, že by se měl začít obměňovat kompletně vrtulníkový park a my nakupujeme vrtulníky, které mají svůj původ v 60. letech. Takže jsme zase koupili něco, co se Američané potřebovali zbavit. Ne, americká firma Bell potřebuje peníze a protože momentálně nemá moc co nabídnout, no tak to musí zase nakoupit kolonie, aby měla firma nějaký zisk. Přitom, jak říkám, konkurenční typ UH-60, který je také americký, je z taktického hlediska určitě lepší. Tak máme tady další spíš konstatování a žádost o názor. Dobrý večer, pane Vladimíre, pane Kollere. O tom Havlovi jsem už v dětských letech slyšel. Vždycky, když někoho prásknul, tak ho museli sebrat. Pak mu museli vozit chlast až ráno z restaurace a on se jim za to vysral do rohu. Já prosím, čtu to, co tady je napsáno. Zdroj je z tehdejšího STB. Ahoj, Petr od Koudřimy. Tak co tomu říkáte?
Já nevím, já jsem slyšel akorát tolik, že Havel byl protekční vězeň a z téhož zdroje, tedy také z tehdy od příslušníka tehdejšího ministerstva vnitra jsem slyšel i to, že tedy byl špičkovým agentem STB s krycím jménem Profous. A já zase jsem se dozvěděl, že si nechával vozit a taky od těchto zdrojů, po revoluci samozřejmě, že si nechával vozit jídlo od Zlaté husy, z hotelu Zlatá husa v Praze. No, já se tomu nedivím, protože jsem slyšel, že jako když on prezidentoval na Hradě, tak se tam vařilo prý mimořádně mizerně, že to nebylo k žrádlu. Tak to jsem se nedozvěděl. Tak další dotaz. Dobrý večer, pane Kollere, jak je možné, že jste letos nedostal pozvání do Příčov? To jsem od jinak znamenitého Petra Hampla nepochopil. Už jste přijal nabídku na příští rok? Jestli ona nepřijde, nerozumím. Zdravím oba, Petr z Dětkasu. Já ani nevím, o co jde. Letos v letě se konalo setkání vlastenců v Příčovech napříč spektrem. To znamená, že tam byli různí vlastenečtí lidi z různých vlasteneckých organizací. Bylo to na zámku v Příčovech, bylo toho plná televize a bylo to skvělé. Já se na televizi nekoukám už několik let. Momentálně se chystám konečně obě televize odvést do sběrného dvora. Ale ono to bylo i na internetu. A ten čtete. To bylo ten čtu, ale nějak jsem to neobjevil. Já říkám, já vůbec nevím, že taková akce existuje. Říkám to zcela na rovinu. Existovala, to bylo poprvé. Nejsem tak geniální, abych viděl ale všechno. On to, Petr Hampl neorganizoval, on jenom pomáhal. Organizovala to ta majitelka toho zámečku Příčovy. Pokud by se to tam konalo příští rok, pane Petře, tak já se domluvím, aby opravdu dostali, protože mě tam chyběli ještě další lidé, tak já se domluvím s těmi organizátory a poradím jim ještě pár jmén. Takže tam by potom pan Koller už chybět v žádném případě neměl. Tak další otázku. Je to další. Tak, dobrý večer do studia i všem posluchačům. Pana Kollera si velice vážím a považuji ho za jednoho z nejvašich nejlepších hostů. Je vidět, že pan Koller má všech pět pohromadě a má zdravé názory a myšlení. Dotaz. Myslíte si, že náš od roku 90 nejlepší premiér celé galaxie a přilehlého okolí má šanci vyhrát volby v roce 2021 s takovou převahou, jakou mu předvídají průzkumy, ač dělá vše proti zájmům občanů, viz laxnost k Istanbulské smlouvě, schválení zpráv ČT, zvyšování daní a tak podobně. Doufám, že mu přicházející krize zlomí vás a lidé ho konečně prokouknou. I když, jak vidím, skandály u Pirátů, jeden za druhým, a z preferencí to prakticky nic ani nedělá a jsou pořád tak nějak na svým, tak začíná být skeptický i k tomu, že by se to ještě mohlo otočit. Jaký je váš názor, pane Kapale, a názor pana Kollera? Děkuji, s pozdravem, Michal z Moravy. No, já se obávám, že rok 2021 je moc brzy. Já se domnívám, že vyhraje také, ano, pokud půjde do voleb, protože to není jisté, jestli náhodou do toho za ty dva roky ještě se něco nezmění a jak jste říkal, pane Kollere, nevíme. Pokud bude mít preference, tak nemůže prodat Agrofert, takže tady bude. Takže tady bude. Ale jako prodloužená pařáta baby Albrightové, ta bude sloužit, dokud bude mít výkon. Až mu začnou padat preference, tak zmizí. Ale jinak, co se týče tomu, oni ti důchodci jsou, pane Kollere, hrozně naivní, protože on, pan Babiš, tvrdí. Ne, životní zkušenosti, to není naivita, za slovem naivita se skrývá blbost bez urážky. Tak, ale já mluvím o tom, že oni ho volí, důchodci, hlavně proto, že říkají, že jim přidal 900. Jenomže není to pravda, přidal jim 700, protože přidal jim 200, protože tak vývoj inflace je takový, že by jim přidal, musel přidat 700 i kalousek. Přesně tak. Přesně tak, ale on to říká, že ale přidal 900. Ale když se podíváte, že důchodcům přidal 900 a do státní správě plošně zvýšil o 1500, tak se můžeme akorát zasmát. Přesně tak. To já taky říkám furt, on přidal 200. V tom státní správa nevydělá ani korunu, zatímco hromada důchodců pracuje, vydělává a platí daně. Protože kdyby nepracovali, tak i s těma Babišovýma penězma by díky inflaci, kterou Babiš pomohl nastartovat, umřela hlady. Ano, je to pravda. Tak
Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. U telefonu Jitka. Zdravím. Já jsem strašně šťastná, že tam máte zase pana Kollera, protože opravdu to jeho vidění světa, to je tak pragmatický, tak pravdivý, syrový. Já to přesně taky tak vidím, jo. A chtěla se zeptat pana Kollera, jestli, no spíš takový tip, jo, dokde asi bude to naše otroctví trvat? Do té doby, než dostane jsou pouze dvě rozum. Možnosti. Do té doby, než dostanou lidi rozum, a to bude v situaci, kdy už bude opravdu zle a budou, jak říkám, žrát hlínu, anebo do té doby, než bude jaderná válka, přijdou nás osvobodit Číňani. No, pro mě je přijatelnější teda jaderná válka nežli Satan, jo, ale myslíte si, že by to mohli opravdu změnit třeba volby? No, pokud lidi dostanou rozum a budou volit vlastenecké strany, to není otázka voleb, to je otázka voličů. Ano, je to otázka voličů. No, tak já volím SPD, no, ale... Ale bohužel mnozí jiní volí Babiše jako telata. No. Přesně tak, mnozí a jejich víc volí Babiše. Ale uvidíme, musíme dělat všechno pro to, abychom otevírali čím dál tím většímu prostoru lidí, teda většímu počtu lidí otevírali oči, protože ten oblouznění Babišem nemůže trvat dlouho. No, já bych to nepodcenil, zlo má velkou výdrž. Já vím. I když lež má krátké nohy, tak v demokracii je lež jedním z pilířů systému. No, je stejně to jako tak. Korupce. Připomněl bych, že britský premiér, první britský premiér Walpole svého času prohlásil, že korupce je lidskou přirozeností. Ku příkladu, no a když se podíváme, co je pilířem Evropské unie, ty reálné evropské hodnoty, ne ty Jandovy, tak co je to? Lež, korupce. No samozřejmě, proto jsou taky dotace. Tak, no, a tak z čeho je Babiš dotací? Babiš přece není žádný podnikatel. Budu ještě jednou ten žil z dotací. Jo, zatímco podnikatelské projekty v Německu a ve Francii mu totálně zkrachovaly. Babiš je docela normální parazit. Tak. Který paní parazituje na peníze z Evropské unie. Peníze z Evropské unie nejsou nic jiného než naše peníze. Tak další otázku vemu. Dobrý večer, vážení pánové. Chtěl bych se zeptat na názor pana Kollera k čínskému strategickému bombardéru H-6K, který, ač má celkem starý sovětský licenční základ, je nyní údajně zmodernizován na špičkový stroj, zdvojnásobný dolet, nosnost vybaven například moderními protilodními balistickými střelami, dělá údajně velké vrásky USA s ohledem na možný efekt těchto strojů i proti svazu letadlové lodi a jí samotné. Díky, Jirka z Pardubic. No, to je v podstatě Tu-104, že jo? Dopravní letoun Tu-104 není nic jiného než bombardér středního a většího doletu sovětského letectva. Číňani to vyrábějí v licenci. Pokud do toho dali nové motory s menší spotřebou paliva, no, tak to může sloužit. Teď se podívejte, to je letadlo, které v podstatě patří do generace B-52, no Američani, co mají B-52. To jsou letadla koncepčně z 50. let a to samé je Tu-104. Takže žádné velké kouzla, zázraky, osvědčené technologie fungují, dolet se dá natáhnout, zavěsí se střely s velkým doletem a můžou v podstatě dělat téměř, říkám téměř, protože má menší nosnost než B-52, ale mohou odvést téměř takovou práci, zvláště co se týče útoky na amerických letadlo, na americké letadlové lodě zcela určitě. Navíc Čína startuje stavbu 6 dalších letadlových lodí, takže v Pacifiku může být vedro pomalu jak za druhé světové války. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, pane kapitáne, paní Irena, a pozdravuju pana Kollera. No, úplně krásně, přesně říkáte pravdu, jak to je. Naše vláda a senát, ti sloužití se nechali zvolit pro EU, Brusel, NSR, a jiné ty západní státy se nechali zvolit a pro naši Českou republiku vůbec nic nedělají.
vůbec pro nás neslouží, výjimek. Jenom nás prostě jenom drancují, ničí. Já chci, aby už národ prozřel. Vy jste to přesně řekl. Národe, konečně prozří a opravdu už volte SPD, jen SPD, protože tohle je pro nás zkáza a hrobem. Opravdu hrobem tady tahle, jak oni slouží. Oni se nechali zvolit opravdu jenom pro Brusel, pro NATO a pro nás vůbec nic. Nás se drancuje, vysmívají se nám tady tahle vláda a senát. Jak je národ hloupý, tak konečně prozřete, nebo opravdu půjdeme pod kytičky. Jinak vám moc krát děkuji a klobouk dolů před vámi, pane Kolere, že takhle mluvíte. Já mám přesně tyto názory, už jsem dávno prozřela, že tahle vláda neslouží nám, ale slouží oligarchům, úplně někomu jinému. Nás se jenom drancuje pro ně a jim se dává všecko sežrat. Tak přeju vám dobrou noc a nashledanou. Nashledanou. Děkujem. Tak tam nebyl dotaz, to byla jenom v podstatě konstatování. To bylo konstatování, děkujem. Ano, je to tak. Takže já přečtu další dotaz. Zdravím do studia. Zajímalo by mne, za jakých okolností by mohl ztrácet Babiš přízeň voličů. Drží jeho podporu hlavně důchodci. Babiš ji začne ztrácet v době krize, protože nebudou peníze. Tak. On začal ztrácet už dávno tedy přízeň, pokud ji vůbec měl, od malopodnikatelských a živnostenských krů. My si musíme uvědomit, že těchto lidí je hodně a jsou to lidé, kteří pracují sami na sebe. Nejsou to žádní pobírači sociálních dávek, protože pro ně je to nastavené tak, že pomalu ani nedostávají. Takže ti mu nevěřili jako první, ať se to komu líbí nebo ne, já těmto lidem držím palce, protože ten, kdo se umí uživit sám v této šílené době a není pobíračem nějakých dotací, tak to je skutečně člověk, který si zaslouží úctu. A co se týče těch ostatních, no tak samozřejmě musíme vycházet z toho, že když se začne hroutit Německo a vůbec evropská ekonomika, což začne, což už teda začalo, Němci propustili už asi 30 tisíc lidí z automobilek, ne-li víc. Na Slovensku propustili z bratislavské automobilky Volkswagen, kde vykřikovali, že je to doživotní pracoviště, už 3 tisíce lidí. Dá se očekávat, že se bude propouštět i v Boleslavi a odváží se odtamtud výroba Superbů do Řecka. Takže ono to přijde a Babiš s tím nic neudělá. Pak už má jedině možnost si víc půjčovat a víc republiku zadlužovat, ale já bych řekl, že to je přesně jeden z jeho úkolů. Paní Hana z Jižních Čech se ptala a jenom dodává, že je to s podívem, když ANO hlasovalo pro zprávu hospodaření ČT a teď je sypal popel na hlavu, o tom jsme hovořili. Takže na druhé straně SPD, když prosazuje vlastenecký program a snaží se ho plnit, tak je až na čtvrtém místě. Takže děkuji za odpověď a prosím o názor vás oba, Hana z Jižních Čech. Pan Koller to řekl naprosto přesně i za mě, co se týče toho Babiše. A protože má přijít velká krize, tak on nakonec nebude moc těm důchodcům tolika dávat a ti ho snad přestanou volit. Já si myslím, že bude to teda ale kruté, jo? Protože podle pana profesora Staňka to bude ta krize, co vypukla v roce 2009 a u nás se s dvouletým zpožděním projevila taky. Tak ta ale za to se natáhla o další 4 roky dál. Ano, tak ta má být asi 20-násobně až 50-násobně vyšší, tak uvidíme. To si neumím ani představit. Já taky ne, ale pan profesor Stavík. Ale jako říká, je to naprosto logický ten vývoj, protože selhalo koloniální tažení na východ. No. Takže to přesně podle toho to dopadne. Protože oni jestliže a nakonec vyhraje ten, kdo je hlavní kolonizátor, což jsou Spojené státy, zatímco kolonie Evropská unie a kolonie Evropa si bude teda léčit rány na druhé kategorii kolonií, což je teda ten středovýchod, kde jsme my. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Kolere, Václav z Plzně. Já jenom tak nějak bych poznamenal takový k těm prezidentským volbám, že je to brzo ještě nějaký kandidát nebo něco takového. Ale přesně. Já si prostě myslím, já si pamatuju ještě Svobodu. Vypadal velice dobře a najednou byl špatný a z důvodu nemoci ho vlastně odvolal a nastoupil Husák. Víte,
není špatný mít připraveného kandidáta. Je dobrý, že máme teda pana generála Blažka, to je pravda. Ale bylo by dobrý tak nějak už předem taky to podporovat a prostě nevíme, nikdo neví z nás, co se může stát. To je jedna věc. A jinak naprosto s váma souhlasím ohledně Babiše. Babiš je prostě zruda. To je podle mě naprostá zruda, která vysává tleten lid, tletu republiku. Děkuju za tím. Hezký večer. Naschledanou. Pan Václav měl pravdu. S váma souhlasím ohledně Babiše. Babiš je prostě zruda. To je podle mě... Tak to tam je... v té rádio má zpoždění a pan to nevypnul. Jasně. No jako k tomu není moc co dodat, každopádně krize bude neveselá, uvidíme, jak to dopadne. Tady mám další dotaz na vaši odbornost. Dobrý večer, ptá se posluchač Martin ze středních Čech. Co říkáte, pane Kolere, na pakistánský letadlo Hrom? Teď se o něm hodně často píše. Podívejte se, to jsou vývojové projekty, které jsou v některých případech realizovány ve spolupráci s Čínou. Takže to je, kromě toho, já musím říct, že na pakistánská letadla se moc nezaměřuju, ty bych tady u nás nečekal a jestli se někde popere Indie s Pakistánem, tak na druhou stranu, ať se poperou. A většina leteckého vývoje v Pakistánu je čínského původu, na druhé straně Pakistán používá i americká letadla, ale jako samostatný pakistánský vývoj, to je asi stejné jako samostatný indický vývoj. Víte, to vypadá hezky, ale jako já tomu nevěřím, řeknu to na rovinu. To jsou státy, které sice dokážou lecos, ale výsledný efekt je většinou buď odvozen z Číny, anebo ze Spojených států. A když je to z Číny, tak to někde může mít samozřejmě i základ v Rusku. Jasný. Další dotaz. Zdravím pánové, chtěl bych se zeptat pana Kolera, zdali nemají Rusové ty Soroše a Rothschildy zaměřené jejich sídla a bungry a při válce by jim tam poslali moře megatunových hlavic. Dalo by se vůbec v jejich luxusních bungret přežít? To by snad museli být několik stovek metrů pod zemí. Díky moc, moc, moc. Zdravím, Petr z Prahy. No, tak já bych řekl, že Soros už je takový dědek, že možná se té války ani nedožije. Až natáhne brka, tak to svět oslaví. To je první věc. Druhá věc, tahle smetánka, to je prohnaná banda. Oni možná nemají ani bunkry, a protože vědí, kdy ta válka vypukne, tak zmiznou někam do Jižní Ameriky nebo do Austrálie, kde se bojovat nebude a tam jí v klidu přečkají. A budou se smát, jak naši blbci se někde zabíjejí s Rusama. Tak jenom, pane Kolere, k tomu, on pan Gyorgy Sereš už si založil všechny peníze do té nadace, takže neplatí daně a už... Ale to je totéž, to přece, ale je otázka Rockefellerů před 100 lety, no to jistě, není nic nového, to je totéž jako to, že Babiš vlastně jakoby nevlastní Agrofert, to je to svěřenecký fond, to říkám, s tím přišli Rockefellerové před 100 lety, to jako žádná novinka. A na druhou stranu ještě, už si vychovává svého syna, který po jeho smrti převezme tu práci, kterou dělá on, to už ohlásil. Takže ten Sereš je nesmrtelný. Půjde Gyert a přijde ten jiný, ten syn. Já bych to bral v klidu, uvidíme, co taky bude po válce. Jasně tak. Vemu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Zdravím pana Kolera, zdravím vás, pane Kapal. Zdravím posluchače Svobodného rádia a něco na odlehčení. Když mluvil o tom sestřelu toho malajzijského letadla, já pokud si vzpomínám, vždycky se plnily pásy střelama průbojné, výbušné, svítivé. Průbojné, výbušné, svítivé. Takhle se to střídalo a taky musím říct, že jsem viděl jedno foto, které opravdu mělo kulatý průstřel, tak při týdku. A druhá věc, že kdysi dávněji zmluvil pan Koller o těch tancích Tiger, ten zlatý Tiger, prostě ten novější typ už, tam byl problém, Němci už neměli kvalitní materiály
do ložisek a zadírali se. Jinak byl výborný, akorát už byl prostě, neměli materiál na kvalitní ložiska tenkrát. To je vše, budu poslouchat zatím naslyšenou. Naslyšenou, ne? No jo, jenomže ta munice, o které pan posluchač mluvil, ta se takhle plnila za druhé světové války naposled. Jako současná letadla jsou na tom trochu jinak. Jako prostě nestřílí se plnýma střelama. Dneska je to výbušná munice, protože je třeba docílit takového zásahu draku letounu, aby kolem proudící vzduch ho roztrhal. Mm-hmm. Tak tady mám na vás teď dvě otázky, pane Kolere. Za prvé, ptá se posluchač Vicky. Co se stalo, první otázka, co se stalo s našimi pasivními radiolokátory z Tesly Pardubice a s týmy, které je vyvíjeli? Stále fungujou jako firma ERA. V podstatě fungují do dneška. Nedávno byla podepsána zakázka na dva pasivní systémy VERA pro naši armádu. To je první otázka. A druhá, v případě jaderného útoku je pravděpodobnější, že dojde k úderu po vlnách v pořadí zařízení protiraketové obrany, zbylé vojenské cíle, dopravní cíle, průmyslové cíle, nebo by se to vystřílelo vše najednou? Děkuji, Vicky. No, to je samozřejmě otázka, jak to asi kdo plánuje. Samozřejmě první by byly systémy, řekněme, základny balistických raket a řekněme i mobilní systémy, ale ono to je takové půl na půl, protože tady se berou jako základ smlouvy mezinárodní o balistických raketách, které už vlastně téměř všechny navíc vypršely a které jsou usazeny v pozemních silech, ale dneska má každá strana víc mobilních nosičů jaderných hlavic, většinou ve formě letecké munice, ruská strana je má i ve formě pozemních raket. Takže obecně se dá říct, že pravděpodobně ty první údery by šly proti těm silům se strategickými raketami, ale já se obávám, že do toho by podstatným způsobem spadly vlivy na témách, co proletí, co neproletí přes protiraketovou obranu, co vydrží, co nevydrží ty zásahy. Mám velmi nepříjemný pocit, že jakmile se to spustí, tak to začne lítat všechno. Všechno. Tady jsme se bavili o tom Sereš, nebo já jsem odříkal toho, o tom synu Sereše, tak beru to přednostně, tuto SMS-ku. Mi píše posluchač Dan ze Slovenska, že Serešův syn je slovenský politik Lajčák. Tak já jsem to nikdy nevěděl, slyšel. No, já bych řekl, že tady má početné množství synů a dcer. Ano. Řekl bych, že celá pražská havlérka počínaje Havlem, jsou jeho synové. Takže a bába Albrightová jeho adoptivní dcera. Ano. Tak teď už vážně, já teda nevím, tohleto jsem vůbec nevěděl, jestli je to pravda nebo není, jak jsem koupil, tak prodávám. Ne, to je vtip, to je samozřejmě nadnesené. Nadnesené samozřejmě. Jako Lajčák je jeden z těch, co vydatně podlézají cizáků na Slovensku. Je to tak. Dobrý večer oba, vážení pánové. Proč se pan prezident Zeman stále tak zastává a stojí za Babišem? Ptá se Zuzana z Pardubického kraje. Protože ho potřebuje, na tom není co dodat. To je manželství z rozumu. Ano. Babiš nemá jiného spojence než Zemana, inteligentního, protože reprezentaci ČSSD lze sotva nazvat inteligentní a komunisté to jsou dneska poskoci plantážníka. Takže on má spojence v prezidentovi, který je schopen mu pomáhat různými jmenováními různých, řekněme, vrcholných státních funkcionářů. No a Zeman zase potřebuje Babiše proto, aby mu kryl záda, protože pokud bude ho podporovat Babišova vláda, tak ho nemohou sestřelit různí slouhové cizáků. Takže to je funkční manželství z rozumu. No, bohužel. Ano, teda. Je to tak. Tady další dotaz. Na jak dlouho vydrží zásoby potravin České republice při například velkém blackoutu? Díky za odpověď, Pavel.
No, při velkém blackoutu to vydrží na pár dnů, protože se nemusíme ani ohánět státními zásobami a ono se to zkazí v lednicích, hlavně lidem doma. Já tady teďka čtu na pokračování každou neděli knihu náčelníka štábu zemské domobrany pana Aleše Přichystala. Jmenuje se to Přežít nebo zemřít, manuál pro zlé časy, kde on uvádí, že při velkém, opravdu třeba celoevropském blackoutu, tak ty zásoby, které jsou v těch obchodech dneska, že by se přestal, takže vydrží zhruba na týden rabování. Jo, potom... Dobře, ale to není dáno blackoutem, že jo? To je dáno tím, že pokud vypukne rabování, tak se z toho stane nezvládnutelný problém. Ano. Co pak ještě u nás? Ale představte si to v tom Německu. No, strašný. Strašný. Tam mají tu početnou migrantskou komunitu. My máme problematickou komunitu na pár místech. To je ještě legrace, to se dá zvládnout, jo? Ale jako v tom Německu to bude zajímavý. Takže ten týden, to bych řekl, že ani ne, protože blackout znamená výpadek mrazáků a ty mrazáky vám vydrží chladit, řekněme, den, půl druhého. No a potom se to začne tavit, no a to maso vám v ohřátém mrazáku vydrží pár dnů, ale takže tam, to je zbýtou by... týden jenom z hlediska vlastní výdrže toho materiálu, když to tak řeknu. Tam by, pane Kolere, ten týden ani nevydrželo v těch mrazácích, protože už druhý den, to jsou ty zkušenosti při velkém blackoutu na kanadsko-americkém pomezí, už druhý den po blackoutu, tak se začaly rabovat ty supermarkety a především... Dobře, ale rabování není otázka blackoutu. Je to otázka... Blackout je vypnutí elektřiny. Ano, blackout je vypnutí elektřiny. Tím pádem přestane normální fungování společnosti, přestane normální nemusí. Otevírací doba, to začne rabování. Pokud máte dostatečně početnou armádu a policii a civilizovaný národ... tak žádný problém nevznikne. Ale vznikne. Podívejte se na hurikán Katrin ve Spojených státech. A kde ten hurikán Katrin byl? Na jihu Spojených států. Na jihu Spojených států. Kde? Kde je převaha čeho? A převaha Černochů a Hispánců. Tak. A tam, prosím, pěkně... U Černochů a Hispánců. Začali druhý takže tam den. Se rabuje. Druhý den ale začali... Ale my nejsme v zemi, kde máme převahu Černochů a Hispánců. Když mě necháte domluvit jednu větu, tak vám to vysvětlím, protože jsem se toto zajímal. Během druhého dne po tom záplavě Nashville, třeba nebo New Orleans, tak začalo rabovat černošské a hispánské obyvatelstvo, včetně policie černošské. Během třetího a čtvrtého dne začalo rabovat i bílé obyvatelstvo, protože jim docházelo potraviny a voda. A byl tam naprostý chaos, kdy dostala Národní garda, která tam teda ve velkém musela být poslaná, dostala rozkaz střílet na ty rabující ostrými bez vyzvání a bylo tam taky spoustu zastřelených lidí. A to způsobila taky živelná pohroma a blackout je něco podobného. Přestane fungovat normální systém fungování státu. Nejde proud, nejdou výtahy, nejde zaměstnání, zastaví se fabriky, úřady, všecko. Jistě, ale to všechno se dá v normálním státě, což dnešní Spojené státy na jihu nejsou. To všechno se dá udržet, pokud je stát konzolidovaný. Tady se předpokládá, že i u České republice, pane Kolere, by stát okamžitě sehnal, že by se zhroutil. Státní systém by se zhroutil. Je to pravděpodobné, ale není to zdaleka tak kritické, jako na jihu Spojených států. No tak tam je to horší, to já samozřejmě... To je velký rozdíl podle mého názoru. Tady jsou přeci jenom lidé ještě civilizovaní, i když pokud se tady budou neustále předvádět lidé typu Mikuláše Mináře a podvracet stát a zákon, no tak samozřejmě se dostaneme na úroveň toho barevného jihu Spojených států. Zatím, ale já vycházím z toho, že k blackoutům docházelo i jinde a k rabování nedocházelo. Rabování je velmi specifické právě pro některé oblasti Spojených států. U nás by k rabování moc rychle nedocházelo. Máme stále ještě funkční policii, máme funkční armádu a ta by se sama o sobě nesesypala jenom kvůli tomu, že není proud v drátech.
Já věřím, že u nás by k tomu nedošlo. Já se domnívám, že by to k tomu došlo, protože ve své podstatě lidi můžou být sebe víc civilizovaný, když jim během ten blackout počítám dlouhodobě. Něco jiného je, když to vypadne třeba na 2 dny, na 3 dny, to je jasný. A je to místně jenom. Ale kdyby to vypadla celá Evropa na měsíc, tak byste viděl, pane Kolere, co by se dělo. Já z toho mám celá Evropa vypadne na měsíc jenom v případě jaderné války, pak už nemusíme řešit blackout. A nebo úmyslně nějakým teroristickým činem, protože dneska je celá Evropa energeticky propojená. Můžete mi popsat teroristický čin, který by vyřadil celou Evropu? Technologicky mi to popsat. Nevím, já nejsem přesto odborník. To je nesmysl, protože to byste musel vyřadit minimálně třetinu elektráren anebo zlikvidovat třetinu sítí. Dobře, tak tady jsem četl další takovou možnou příčinu. Sluneční erupce, které by zničily veškerý, nějaké enormně vysoké, které by zničily veškerý elektrický zařízení. Podobně jako při jaderném. No, a kdy se něco takového stalo? V menším případě se to už stalo, že to nějaké družice a satelity poškodilo, takže, ale nebylo to tak velké, ale vědci to nevyrušují taky. Ale to jsou teoretické možnosti tohleto, kdy by mohlo dojít k tomu zhroucení toho systému. Samozřejmě nejvíce tam popisuje, co by se, jak se zachránit a co by se dělalo nebo dělo při jaderné válce. Tam je to naprosto jasné. Tam je to bez diskuze, tam není o čem. Jaderná válka bude znamenat zhroucení systému. Ano. Co se týče elektriky, zcela určitě to znamená, že nepůjde nic, počínaje platebními kartami samozřejmě a nepojedou vám žádná auta, přesně, protože mají elektronicky řízený motor. Ano, přesně tak. Totální konec systému. Jdeme dál na další otázky. Dobrý večer. Češi budou velet výcvikové unijní misi v Mali. Unie a její složky fungují dohromady. A jaký má význam cvičit Malijce v boji proti teroristům? V době dnešní techniky nejdou vymazat jinak než takto? Ptá se Martin od Brna. To jsme probírali přece. Naši jsou tam proto, aby chránili zdroje uranu pro francouzskou jadernou energetiku. To je jediný smysl činnosti v Mali. Podle mě je to celé pitomost, protože v těch afrických státech je v zásadě úplně jedno, kdo tam vládne, protože nakonec všichni ti kmenoví náčelníci, kteří ze sebou udělají krále nebo prezidenty, budou potřebovat zahraniční pomoc a zahraniční kšefty, aby si tam mohli žít jako králové. Hmm. Takže ono je úplně jedno, kdo v té Mali bude vládnout, každý s radostí ten uran prodá. Za prvé a za druhý. Celá tato mise je blbost. Já si to taky myslím. A za druhý jsem tady měl jednoho, nebo mám známého, který byl na několika misích, nakonec taky. A on říkal, to je hlavně kvůli tomu, aby tam v těch amerických zájmech byla i vlaječka České republiky. Mali není až tak americký ne, zájem. Ne, já mluvím o Afganistánu. Tam říkal to o Afganistánu. Jo, o Afganistánu, ano, samozřejmě, tam je to o té morální podpoře, ano. Jak já říkám, to jsou morální akce, protože jestli tam těch našich pár vojáčků bude nebo nebude, v podstatě úplně jedno. Ale co se týče Mali, tak to je jednoznačně zájem eurounijní, protože Francie ze svých jaderných elektráren podporuje ekologicky čisté Německo, které se chystá bourat, v tom je právě ta komedie. Hmm. Němci jsou obrovští ekologové, ale nakupují elektřinu z Francie, která ji vyrábí v jaderných kotlících, kterými Němci opovrhují. Na tom je vidět právě ta prolhanost Evropské unie, neboli základ Evropské unie, jak jsem říkal, jsou lež a korupce. A já bych ještě jenom dodal, že Mali je bývalá francouzská sféra zájmu a dodnes je propojený. Současná. Dodnes je propojený banka malijská s francouzskou národní bankou, to znamená ekonomicky, a oni je v podstatě neustále drancují, i když samozřejmě. Už kolonie. A hlavně tam mají v podstatě francouzskou koloniální měnu. Ano, přesně tak. Tak máme poslední dotaz sem vemu. Pane Kolere, myslíte, že ve Fort Knox je ještě vůbec nějaké zlato? Ptá se Vlastimil S., z Moravy. Víte, to je věc, která se řeší dlouhodobě. Někdo říká, že tam je, někdo říká, že tam není. Já jsem tam nebyl, takže to nedokážu posoudit, ale ono je to v zásadě úplně jedno.
protože Spojené státy ovládají zatím stále do značné míry světovou ekonomiku a i kdyby v tom Fort Knoxu měli staré listí místo zlatých cihel, tak stejně budou tlačit dolary a stejně dnes většina demokratických států NATO a Evropské unie funguje v rámci virtuální měny, kterou byste sfoukl jedním zmáčknutím tlačítka na počítači. Jinak... A ta nemusí být kryta žádným zlatem. Já bych upozornil, že od zlatého standardu se ustoupilo někdy ve 20. letech minulého století, že Bretton Woodský standard. Ano. Takže tomu není co dodat. Dnes má málo kdo dost zlata, aby tu měnu kryl. No a konkrétně naše republika, ta si prodala zlato už v 90. letech. Vzpomínám na to, jak se sbíraly prstýnky v 68. Na poklad republiky. Ano. A když jsem se na to zeptal matky, tak řekla, že není blbá, protože to zase stejně ukradnou, měla naprostou pravdu. To dneska prodáváme pro změnu naše strategické zásoby. Ano. Co dodat? Ano, co dodat. Takže jenom k tomu úplně na závěr tomu Fort Knoxu čet jsem takovou zprávu, že Němci požádali Spojené státy o navrácení části deponovaného zlatého pokladu Německé republiky a oni jim řekli, že jim to zavrátí samozřejmě, ale během 7 let, a když přišla první zásilka toho zlatého pokladu, tak tam to nebylo to zlato, které tam dali Němci do toho úschovy, jakoby. Ty cihličky byly menší, byly jinak ražené, nebyly tím ty ochranné známky. To znamená, že to původní německé zlato, které bylo ve Fort Knoxu, tak už bylo fuč a oni to nějakým způsobem schránějí dohromady a budou jim ho vracet během 7 let. Takže, tak já se tak divím, že jim vůbec něco vrací, nějaký kolonii. No, vracej. Jestli jim to vrátí všechno, nevím. Já jsem od té doby o tom už nečet, jak to dopadlo. Nevím. No, něco už vrátili. Něco vrátili, ale jestli všechno, taky nevím. No, nám nevrátili z Anglie a Spojené státy nám taky nevrátili část našeho zlatého pokladu, který jsme tam schovali před druhou světovou válkou. Tak oni si ho vzali jako náhradu za to, že naši vojáci tam mohli bojovat za jejich zájmy, ne? Ano, umírali tam za jejich zájmy. Přesně tak, je to svinstvo. Pane Kolere, máme po 21. hodině, díky moc, že jste si na nás udělal čas. Bylo to zase jako obvykle velmi výživné. A takže vám přeju, aby se vám dařilo. Posílejte nám ty vaše nádherné články, protože my je dáváme na naše stránky, tam taky to je hodně čtené. A zase za nějaký čas ozvu a abychom si takhle popovídali. Ano? Ano, těšilo mě, děkuji všem, kteří mě poslouchali, když jsem je možná tak úplně nepotěšil. A nejsem fučík, takže nebudu říkat lidé bděte, já řeknu za sebe lidé myslete. Ano, a měli by začít co nejrychleji myslet. Takže ještě jednou dobrou díky noc. Moc, dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Martinem Kollerem. My si dáme teď písničku od Ortela Falešný svět, protože ten svět je falešný. No a já předám vysílání dalším studiím Svobodného rádia a doufám, že se vám budou další pořady líbit. A odsud ze studia Beta vám přeji dobrou noc, stejně tak jako panu Kollerovi. Dobrou noc.